Já jsem se dověděl něco nového. <laughs> aha, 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 aha. To je, to je, jsou podpásovky. To, to jsou hodně podpásovky, Správně. <laughs> jo, dobře, <dobrý. laughs> e, ne, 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 ne. <laughs> ne. Ano. <Pár> než, <laughs> Já vás zdravím, diváci a posluchači našeho jedineč... jediného čistě kvízového Klidně podcastu. Řekni, jedinečného. A jedinečného kvízového podcastu Quiz. Please, já jsem Honza Menzel a dneska jsem usedl za moderátorské křeslo, ale nebudu tady sám, protože kdybych tu byl sám a jenom bych sypal otázky, na které by nikdo neodpovídal, tak by to byla docela nuda. A proto tady mám dneska s sebou Kubu. Ahoj, Kubo. Ahoj, Honzo. Ahoj, Vojto. A hlavně ahoj, vy všichni, co nás posloucháte u 14 a vy všichni, co mě znáte, tak víte, že 14 je to moje nejoblíbenější číslo, takže se strašně těším. A jak už Kuba trošku napověděl, mám tady s sebou i Vojtu, takže i toho zdravím. Ahoj, Vojto. Já tak všechny zdravím, muž tak ke číslu 14 je takový neutrální, takže uvidíme, jestli ti opravdu 14 přinese další bodík. Ti, kteří už nás nějakou posloucháte, tak víte, že tento díl můžete najít na všech svých oblíbených podcastových platformách, ať už jde o Spotify, YouTube, YouRadio a další také nás naleznete na nejrůznějších sociálních sítích. Máme Facebook, máme Instagram, máme X, máme TikTok, všude nás najdete jako Quiz Please a hlavně máme i webové stránky quizplease.cz, kde už teďka v tuto chvíli, kde nás posloucháte, najdete všechny otázky a odpovědi v psané formě, takže to můžete třeba posílat babičkám, které podcasty neposlouchají, nebo Jako s... řetězový e-mail. Jako řetězový e-mail. Fishing. Takže... <laughs> Tak, každopádně, než se pustíme na první bonusové kolo, které nás čeká, tak ještě řeknu poslední věc, že sice nás čeká zhruba 70 vědomostních otázek, na které pánové budou dneska odpovídat, a bude to právě rozděleno na bonusová kola, která jsou tři, a na tematická kola, která jsou rovněž tři, a vyvrcholí to velkým finále, která mnohdy mohou být velice dramatická a zásadně ovlivňovat velké lidí. finále. Tohle to to hmm. už je velké, pro tebe, finále že může být... může třeba i tolik. Velké jo. Finále. To, to je hezké, že Vojta ještě ani nezačala, už si myslí na velké finále. Takže se rovnou zeptám takovým oslým ústkem, jak se dneska těšíte, pánové? Hele, uh, není tajemstvím, že kvízy, které připravuješ ty, zatím mi moc nejdou. Takže já nemám absolutně žádné očekávání a tím pádem mě nemůže čekat žádné zklamání. Já si a... myslím, že to je dost odvislé od toho, že když Honza připravuje kvíz, tak vedle tebe sedím já. <laughs> um, ne vždycky. Ne, myslíš, si, jako, že ta vina na tom, že si se mnou ještě nevyhrál, což je potřeba taky říct, tak, že to Ty ne... to tady prostě musel, jako jo, musel, musel, jo. musel, říct. Musel, tak protože tě se snažím motivovat. Jo, 14. díl, mm -hmm. Vojto, už bys mě měl porazit. Ano. Já proto samozřejmě všechno udělám. Já udělám všechno pro to, aby se to nepovedlo. No, tak. Vojta, Vojta se v minulém díle, kde jsem vlastně seděl za moderátorským křeslem, já zmínil, že to zlomí. Já se zeptám, zlomíš to dneska? Já nevím, ale doufám, že ano. Dobře, tak to pojďme, pojďme to zlomit. Ještě teda kromě toho, že nás dneska čeká kvíz uh, plíz, náš vlastně čtrnáctý díl, tak máme i celopodcastovou statistiku, kde si vlastně evidujeme Skore Už jsme tady kolem toho trošičku tančili. Každopádně aktuální score je takové, že na první příčce je fakt jako s krásným bodovým ziskem Kuba, který si už urval šest bodů pro sebe. Ano. Na druhém místě jsem aktuálně já se čtyřmi body, a na třetím místě, opravdu těsný kousíček za mnou, vysí Vojta s třemi body. Takže dneska potenciálně můžeš, když to zlomíš, dohnat druhé místo a zase se postavit vedle mě. Mhm. A to bych Vojta. moc rád. Vojta vysí. Ale zatím, zatím Vojta vysí na chvostu. Tak mu pojďme dát první příležitost dohánět z bodové skoro protože v současné chvíli teda v té celopodcastové statistice má méně bodů Vojta a proto bych navrhl, ať začne a otevře první bonusové kolo, kterým je rozehřívačka. Je to skvělý návrh. Rozehřívačka funguje velice jednoduše. Když jsme teprve začali, už si tady děláte návrhy. Každopádně, já bych tohoto nechal taky otevřené. Každopádně, Rozehřívačka funguje jednoduše, naše podcastová kvízplízová rodinka už ví, jak to funguje, ale pro připomenutí čeká vás každého přesně 60 vteřin, během kterých vám budu klást otázky. Za každou správnou odpověď vás čeká jeden bod, za každou správnou odpověď vás čekám já, který vám řekne správnou odpověď, ale bodový zisk za to nečekejte. Ten druhý, který zrovna nesoutěží, tomu druhému zapisuje skore a tím je dodržena integrita celé soutěže. Ty jsi to řekl přesně, pojďme na to. Takže pojďme na to. Vojto, jak jsi připraven? Jak nikdy. Výborně, tvých 60 vteřin začíná právě teď. Jaké je jaká je, nejhodnotnější jednotka měny ve světě Harryho Pottera? Nevím. Hm. Je to Galeon. Ježíš Gal Ježišmarja. Jaké je národní zvíře Skocka? Skot. Skot. Je to jednorožec. Jaké zvíře má latinský název Lynx Lynx? Latinský název? Ano. Nevím. Je to rys ostrovit. Jaká je oficiální měna Japonska? Jen. To je naprosto správně. Jaké je souhrné označení pro modely raket firmy SpaceX? Nevím. Falcon. Falcon. Hm. Kolik lidí je aktuálně na planetě Zemi? 8 miliard. Je to 8 miliard. Kolik je součet všech vnitřních úhlů šestiuhelníků? – 320. – 720 stupňů. V kterých evropských zemích můžeme najít Legoland? Uh, – Tak třeba v, uh, v Mnichově. Je to v Dánsku a Německu. Jo, jež, Z kterého jo, živočicha mm -hmm. získáváme hedváví? Uh, – To je Mol. Je to Bourec Morušový. No. Jaká jsou jména biblických tří králů? Jež. No tak... Je to 60 to, vteřin skončilo, už prišlo, ale, ale už to dnes... bude bez bodu, ale a Kašpar, Melichar a Baltazar. Kašpar, a Melichar a Baltazar uhum. je správná odpověď na tuto biblickou otázku. Tady... Děkuji, že jsi ty čárky udělal aspoň tak velké, Hei. že to nevypadá tak blbě. Ne, ono to vypadá ještě hůř vlastně. Si ne, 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 vypadá to lépe. Vypadá to, dobře. Vypadá to lépe. Pojta, naše ty... autoposlíchače, udělal jsem čárky přes, přes celou tabulku a ty čárky <coughs> jsou tam dvě. Tak, to je opravdu naprosto přesná informace. Vojta odchází z rozehřívačky se ziskem dvou. – Ga Galon jenom, mě teda hodně bych chtěl říct. – jenom se zeptám. Uh, hojta na otázku z čeho zítkávaného h by řekl mol. Bourec Morušový je motýl, ale někteří motýly jsou taky moly, jestli se nepletu. Není Bourec Morušový náhodou mol? – Já jsem Děkuji, že se k tomu vracíš, protože to je otázka, ke které jsem se chtěl také vrátit. Uh, každopádně, máš skutečně pravdu v tom, že to je motýl. Ale jestli je Bourec Morušový mol, tuto informaci tady nikde nedá, ne, nevidím. Je tady všude rostomilý motýl, dává světu hedvábí. Rostomilý tam je? Je tam skutečně, cituji, rostomilý motýl. Tak to asi prostě nějaká encyklopedie. Ne. ne. Mm. Tak, každopádně prostě Wikipedie její mezi moly neřadí. Řadí to mezi motýly, Čeleď, bourovcovití a rod rodpourec. – Dobře, tak uh, Vojto, snažil jsem se ti tady jo, děkuju, děkuju. ještě urvat bodík. – A ale... potom ještě tam byl ten Legoland, já jsem v tom Legolandu v Německu byl, ale ty se zeptal na země, že? – Ano, no, jo, jo, to, to je tak, náš tak, tradiční než uh -huh. když uh, je položená ptáme otázka, ptáme se na zemi a odpovídáme městem, co se stalo snad jo. všem uh -huh. z nás. – Jo, jo, jo. – Každopádně pojďme se podívat na druhého soutěžícího, kterého také čeká rozhřátí, aby to bylo chladný zatím. Takže pojďme Kubu rozehrát. Kubo, jsi připraven? Pojďme na to. Tvých 60 vteřin začíná právě teď. Jakou přezdívku mají vrchlického sady u pražského hlavního nádraží? Nevím. Sherwood. Ježiště. Který herec stvárnil hlavní roli ve filmu Diktátor z roku 1940? Co? Z, z roku 1940? Ježiště. Charlie Chaplin. Ale, ale. Charlie Chaplin, posledně, no. správně. Jaké zařízení se skrývá pod názvem flexa? E, pila. Je to uhlová bruska. Kdo byl vyobrazen na papírové 50 korunové bankovce? Bože na něm co? Ne, svatá Aneška. Správně. Jak se jmenuje nejvyšší budova světa? Burj Khalifa. Správně. Jakým dvouslovným anglickým názvem se nazývá vlajka Spojeného království? Uh, Union Jack. Správně. Jaké je chemické označení prvku zlata? A U. Správně. Kdo je vrchním velitelem ozbrojených sil české President. republiky? Správně. Chemický vzorec kuchyňské soli je? NACL. Správně. Kdo je autorem populární postavičky Krtečka? Uh, Miller. Správně. Jak se nazývá literární podklad hudebního uměleckého díla, například opery? Libretto. Správně. Jak se nazývají jevy, které vyvolává gravitace měsíce vůči Zemi? Uh, Příliv a odliv. Slapové jevy, uznal bych ti to. Kolik procent alkoholu obsahuje průměrné 12-stupňové pivo? Tak. A to už se nedozvíme. Tak asi 7? Nevím. Je, to, je to zhruba 5 procent. 5 procent, okay. uh, Tam, Vojta. Nedal jsem ti jednu čárku za zlato. Jo, jo, to, to vím. Ale chci se zeptat na tu úplně první otázku. Protože tam... jako. Ale my tady máme řečeno, že první, co řeknu, tak to platí. Já jsem řekl první Saša Baron Cohen, což nebyla správná odpověď. No. Já myslím, že tady za tohle bych získat neměl. Mm -hmm. Já jsem si nenechal tu říkal, diktátor samozřejmě, že jako, tak diktátorové jsou dva, tak jsem zkusil to jedno, aby se mu šetřil čas a byl to ten druhý. Jo. Je to tak, já bych to, já bych to viděl stejně. E, I když se opravil, tak v tom, v tom časovém tlaku jsem ti to uznal, ale vnímám to stejně. Co zazní první, jo, jo, jo. to platí. Každopádně, no, kolik ve světle této skutečnosti má? Kvaťárek? I tak tě ten jeden bod mrzet nemusí, protože, jak to bývá už tradicí, tak v rozehřívačce si získal několika násobně více bodů než já, a konkrétně devět. A konkrétně devět, to je opravdu krásný výsledek na rozehřívačku. Já se zeptám, pánové, jak se cítíte nyní rozehřátí? Je to lepší než před rozehřívačkou. Vojta zase má prostor do, dorovnávat. Jo, tak uh, já uh, rád uh, jsem na svém místě. <laughs> <laughs> Každopádně, jistě, jistě si chtěl si, zmínit, si jistě. Jistě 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 chtěl zmínit, že dodržuješ celou podcastovou statistiku u mojich dílů, že z rozehřívačky odchází se dvěma vodami. Jo, ještě jsem nezískal podle mě více. Já si nejsem jistý, je to možné, ale tohoto nechme otevřené pro naše diváky, kteří si to jistě rádi všechno zpětně projedou, aby to dohledali, tu správnou informaci. Ano, ano. A my se pojďme podívat na informace z Brusunové, které tady zazní, a sice z, z tematickém kole. Tak, v tematickém kole nás čeká jedno jednotné téma, které bude zastřešovat 10 otázek z tohoto tématu. Vždycky mám pět otázek pro každého z vás, nicméně změnou oproti rozehřívačce je to, že nyní si ty otázky můžete krást, takže pokud jeden z vás nebude vědět, druhý může zavětřit bod a dostat jej do svojí stáje a do svého zisku. A tématem prvního tematického kola dnešního Quiz Please jsou čísla. Ale čísla. Čísla, takže je, jestli tomu dobře rozumím, tak si tady z to dáme číslo. Dáte si tady číslo? A budeme vývizové. počítat? A nejenom jedno. A budeme možná počítat a možná ne. Jak se cítíte na toto téma? Jo, tak já doufám, že nás čeká nějaká <laughs> Luigiová posloupnost. <laughs> a, že jest? sčítání 7777 plus 2223 a tak. Dobře. Jo, jo, já doufám, že to bude dobré kolo. To je všechno, co k tomu můžu říct. Dobře. Tak, tak se na to pojďme podívat, jestli nás čeká dobré kolo nebo nikoliv. Vzhledem k tomu, že méně budu z rozeřívačky má Vojta, tak začne první otázkou. Vojto. Mm -hmm. Americká telefonní čísla používají třícifernou předvolbu státu. Pro účely filmu je však velice často užívána zhodná fiktivní předloha. Jaká? Řeknu 999. 999 není to číslo, které hledám. Kubo? Tak já řeknu 911. 911 také není správnou odpověď na tuto otázku. Ta předvolba tříčíselná, která se používá, je 555. Určitě jste viděli v hollywoodských filmech, když někdo někomu píše telefonní číslo, je to opravdu velice často. Tato telefonní předvolba. Nyní se vlastně doporučuje používat v rozsah 5550100 až 5550199. Toto jsou čísla, která jsou opravdu vyhrazena pro Hollywood jako fiktivní telefonní čísla. S ostatními čísly Národní regulátor komunikací počítá, že by je chtělo někdy v budoucnu využít a jsou rezervována. A například. Opravdu jako by ti filmaři na to dbají, protože třeba ve filmu Božský Bruce, kde bylo uvedeno telefonní číslo na Boha, tak bylo uvedeno v kine jako 776 23 23, ale když to vyšlo na DVDčkách a na videokazetách, možná ještě v té době. Jo, jo, já jsem měl, sám jsem majitelem ještě do dneška originální videokazety s filmem Božský Bruce tak si ji pust znova, protože tam je právě telefonní číslo na Boha uvedeno jako 555 23 23. Eh, jo, tam je, tam je ta hra, hříčka, on se na to kouk, nebo ona, ta Jennifer Aniston se na to kouká v televizi a tam je eh, prostě, ten božský Bruce se snaží stáhnout zase zpátky, aby ho zase začala milovat. A tam je 555 odpust mu, 555 odpust ano. mu. Tak, tak to tam je. Ano, to je opravdu správně. Jo, tak já to mimo, jsem to neviděl. Druhá otázka. Ty jsi neviděl božského bruse? Ne. Je to super film. No, no, Viděl to, jsi i Počký Evan, Kubo? Jo, jasně, jasně. Jo, A ten už se mi teda upřímně tolik nelíbil. Jasně, že ne, tak už to není originál. Pojďme to, to není originál. Druhá otázka, Kubo. Hodnota tohoto čísla je 10 na 100. Toto číslo má však i svůj specifický název, podle kterého se třeba jmenuje i jeden z populárních vyhledávacích portálů. Jak se toto číslo jmenuje? Já doufám, že to řeknu správně. jako Tak doufám, že budeš tolerantní. Mně to je něco jako Google. Ano, toto číslo se skutečně jmenuje Gogol. Gogol. Oficiální název tohoto čísla je 10 druo trigintilionů. Jméno Gogol vymyslel devítiletý synovec matematika Eduarda Kessnera a ten synovec byl v té době pravděpodobně inspirován svou oblíbenou komiksovou postavičkou Barney Googlem. A dnes je podle tohoto čísla pojmenován právě vyhledávací portál Google. Mm -hmm. Je to jednička a za ní je stovka nul. Potom je ještě druhé číslo, které se jmenuje Gogolplex, a to je 10 na Google. Dobře, to je dost. To je dost. Já jsem se dověděl něco nového. <laughs> a to je dobře, proto si tady tahle kvízujeme. to a tak. Pojďme se podívat na, na to, jestli se dozvíš něco nového v třetí otázce. Vojto. Jarda Jager je samozřejmě nesmazatelně spojen s číslem 68. Než však začal používat toto číslo, tak vkladně a případně na reprezentaci používal jedno ze dvou jiných čísel. Uveďte alespoň jedno z nich. Víš to, Kubo? Ne, ne, nevím. Já to taky nevím, takže já něco typnu. A typnu 34. 34. Dobrý to typnout. Těch možností nebude moc. Bude to jedno až dvojciferné číslo. Takže já řeknu, že to bylo číslo 77. Ani to nebyl správný typ. Používal čísla 15, v Kalenském klubu používal 15, v reprezentaci potom používal 22. Taková zajímavost, která mi přišla jako zajímavá bylo, že ještě předtím, než začal tu 68. používat na dresu, tak ji nosil jakoby jako lístek vlastně na svojí helmě a začal to používat z toho důvodu, že když vlastně začal hrát v Americe, tak to pro ty Američany byl prostě komouš a rusák. A on se vlastně chtěl tomuhle vymezit, tak si tam dal tu 68 jako odkaz vlastně na okupaci v srpnu 68. Mm -hmm. A v New Jersey dokonce kvůli němu museli udělat výjimku, protože se obvykle takto vysoká čísla nepřidělují, ale jemu teda udělali výjimku, že může mít takto vysoké číslo na adresu. Je to Jarda, je to Jarda. Ještě bych, abych kvůli němu neudělali výjimku. Dili se on za sportovní otázka. Je to mm -hmm. tak? Jo, a my jsme ji nevěděli. A vy... oh. Skutečně <laughs> se v každém díle děje něco nového. Mm. Čtvrtá otázka směřuje ke Kubovi. Rodinná komedie Short Circuit z roku 1986 sleduje osud robota, který se vzepřel svému programu a začal se chovat nezávisle. V českém názvu tohoto filmu najdeme jedno číslo. Jak se tento film jmenuje v češtině? Je to číslo 5 žije. Číslo 5 žije a přiděluje ti správný, nebo přiděluje ti další bodík v tomto kole. To je opravdu odpověď, kterou jsem hledal. Vojta se tvářil, že nevěděl. neviděl. Neviděl no, to? Ne, neviděl. Neviděl. No, to je o 14 roku starší než Vojta. No. Je to tak? Ale je to i o něco starší než my a myslím si, že jako pro nás to byl asi takový film jako našeho dětství, že to v té televizi běželo poměrně často. Já ne? k, tomu, jako, to, k tomuhle filmu nějaký zvlášť zl nemám, ale ano, v těch 90. letech jo. to bylo docela cool. Ků... Tak jo, hmm. pojďme na pátou otázku. Vojto, britský premiér sídlí a uřaduje na londýnské Downing, Downing Street. Pod jakým číslem domu najdeme sídlo britského premiéra? Já si myslím, že to je 21. A myslí si to špatně. Mm. Pro naše posluchače Kuba si tady právě masíruje mozek. Já se no, má, vidím ty dveře. Mm. Ty černé dveře. Jak z nich vychází ten, ten, ten premiér. A, a... na těch dveřích je? Downing Street, uh, Nevím, 15. Nevím, nevím. Downing Street 15, co není. Na těch dveřích vidíš totiž číslo 10. Je to no. Downing Street 10. Často se tomu domu říká opravdu jenom number 10. Mm. číslo 10. A je to opravdu poměrně lukrativní čtvrť, protože číslo 9 je sídlo úřadu vlády, číslo 11 je sídlo ministra financí a číslo 12 je sídlo tiskového komunikačního informačního a výzkumného oddělení předsedy vlády. Zkrátka ulice, kde chceš bydlet. Mm -hmm. A jenom taková zajímavost, ten dům je opravdu charakteristický svou svou černou cihlovou fasádou. A když se tady tahle ta fasáda z, uh, rekonstruovala, tak se zjistilo, že ten původní náděr který tam byl, tak byl žlutý. A tím nánosem od toho smogu a od té průmyslové revoluce, co tam vlastně probíhá, tak ta fasáda zčernala. A proto oni, když to obnovili, vzhledem tomu, že ta barva toho domu je natolik ikonická, tak ji neobnovili na původní žlutou, ale dali ji vlastně zase na šedou. Mm -hmm. OK. Jo, to je tam hrozně zajímavé to, že vlastně když se ten premiér stane premiérem, tak se opravdu jako ten starý se vystěhuje a on tam opravdu bydlí. Ano, jo, že to, není, že to je opravdu spjaté s tou funkcí. Že že u nás to nemá ani, ani prezident, není tak pevně jako... Prezident má taky místa, kde bydlí, že? nebo kde přebývá ano. různé... Ale, to, ale není to tak jako pevně dáno vlastně může že i když se teďka nastupoval Petr Pavel tak se jako rozhodoval jestli vůbec bude chtít bydlet uh, jako v Lánech a na hradě a tak Aha. ale to ale, ale jo to je zajímavé i když teda jako uh, opravdu několikrát v historii se stalo že toho ten britský premiér také nevyužil. není to jako úplně tak jako fixní a, a, a pevné Aha. v minulosti jsou známé příklady kdy toho nevyužili ale teďka je to skutečně jakoby, řekl bych třeba od doby Comarkatečové jako je to opravdu jako pevná jako tradice Aha. že tam ten premiér bydlí Šestá otázka. No a po, ano, posled, poslední dobou uh, tam stěhováci měli docela veliko... biznis. Vlastně ještě přišla taky taková mikrozajímavost, a sice, že uh, má ten dům oficiálního chytače myší. Mají tam jakébe, ta funkce se jmenuje Chief Mouser, mají prostě oficiálně přidělenou kočku, která prostě v tom domě bydlí. A ta tam vlastně strávila jako víc času než jako posledních X premiérů. Jo, že? Okay. Mhm. Ty premiéry docela úspěšně jako přežívá. Šestá otázka. Vojto, jaké je telefonní číslo non-stop asistenční linky pro řidiče? Non-stop asistenční linky pro řidiče? Je to tak. 11.88. 11.88 není správná odpověď na tuto otázku. Kubo? Aha. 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 Tak já jsem jako naprosto přikyvoval k Vojtovému 11.88, protože sám bych řekl to samé. No tak řeknu... 112. Tak 112 je samozřejmě telefonní číslo integrovaného záchranného systému. Ta 1188 no. není asistenční linka pro řidiče, ale je to v podstatě, abych to pojmenal, telefonický Google. Že oni ti udělají rešerši, řeknou ti, kdy má, kdy má otevřeno nějaká restaurace Aha. a je to tady tahle jako informační služba. Asistenční linku pro řidiče najdeme napsanou samozřejmě na každé zelené kartě, kterou máme ke každému vozidlu a to telefonní číslo je 1224. Jo, ale tak jsme se slyšeli. Ano, dostanem. ano. Jo. Sedmá otázka pro Kubu. Uh -huh. Jakou hodnotu má římská číslice L? Eee, já myslím, že 50, ale nejsem si jistý. Eh, Dobrý, dobře. Správně. Jo, dobře, dobře. To jsem věděl, no. Tak to já, Jo, jinak máme na to samozřejmě jednoduchou memotechnickou pomůcku. No, Ivan vede k lesní cestou do města a vždycky se střídá jednička a pětka, takže máme jedna pět, deset, padesát, sto, pětset a pak je tisíc. Pět tisíc už číslovka není, ale možná to bude třeba časem potřeba. Já mm -hmm. znám lev, co uvádom a ne, že to je padesát, sto, pětset tisíc, ale to, no. Tak, tak jo, jsem šťastný, že jsem to typnul, protože jsem si tím fakt nebyl jistý. Jo. Každopádně si s tímto typem získal třetí bod v této sérii číselné. Osmá otázka. Opět pro Kubu. Zlatý řez s hodnotou 1,618 je číslo, které je označováno řeckým písmenem, podobně jako třeba pí. Kterým? Já mám kvalifikovaný typ, nevím to, ale myslím si, že by to mohlo být RO. A, a nemohlo. není to správný kvalifikovaný typ uh, Vojto? Já řeknu písmeno Delta. Ani Delta není to písmenko, které hledáme. Je to řecké písmeno FI, přičemž bych vám uznal i TAU, které se v mnohem menší míře teda používá také něco málo ke zlatému řezu, vznikne nám rozdělením úsečky na dvě části, kdy poměr větší a menší části úsečky je stejný jako poměr celé úsečky k větší části z těch dvou rozdělených. To fi se používá podle řeckého sochaře Fejdia, který hojně zlatý řez používal ve svých dílech a samozřejmě už jsem tady naťukl, že zlatý řez se opravdu používá v mnoha, mnoha uměleckých dílech. Je to velice jakoby, dobré kompoziční pravidlo pro obrazy, fotografie, film, takže s tím zlatým řezem se můžeme potkat opravdu v mnoha různých oblastech našeho života, mimo jiné třeba i v přírodě. Pojto. Mm -hmm. Devátá otázka směřuje směrem k tobě. V jakém seriálu se můžeme setkat s následující sekvencí čísel 4, 8, 15, 16, 23 a 42. Já jenom pro naše posluchače vysvětlím, co tady co nevidíte, protože to jenom slyšíte. Vojta se tváří, jako by mu skončil svět a Kuba se tady samolivě usmívá. Takže si Já... troufnu tvrdit, jak tato otázka dopadne, ale pojďme. Akta X. Akta X, X. To není to správná špatný typ. To... Ale nebyl, nebyl to špatný typ. Je to můj milovaný, milovaný seriál Stracení. A v seriálu Stracení si nalazil správnou otázku na tuto odpověď věděl bys... Správnou odpověď na tuto otázku. Správnou otázku Od... na tuto odpověď. Jo, ano, už jsem se v tom ztratil. <laughs> <laughs> Kubo, věděl bys, co ta čísla znamenala? Nevím, vím, že dohromady dávala 108. Byla to souřad... byly to souřadnice pro vyzvednutí Jacoba? Nebo pro nějaké jeho nahrazení nějakým strážcem nebo něčím takovým? Já jsem ten seriál neviděl, jenom jo, jo, jo. Jo, každopádně, poprvé se tato čísla objevila v první sérii v osmnáctém dílu, který se jmenoval čísla. The numbers, jo, jo. Stejně no, jako tento tematický. Uh, ten, kdo měl ten flashback v tom díle. Miluju ten seriál. Teda ten konec je nešťastný. Nešťastný. Ne, ne, neskončil to dobře, ten seriál, jakože no, má to šest řád a i poslední dvě už nejsou tak dobré, ale ty první čtyři jsou jako. Jakože u tohle seriálu jsem zažil opravdu jako největší vtf moment ve svém životě, jako u jakého audiovizuálního díla. No, a bylo to na konci třetí řady. Poslední, poslední scéna třetí řady je úplně bam prostě. Nebudu vám nic víc říkat. Dobře, špína je pryč. Kdybychom si to chtěli někdy pustit. <laughs> Ach jo. <laughs> <laughs> tak pojďme, jdeme dále. Desátá otázka. Kubo. Pomocí jakých čísel komunikovala mimozemská civilizace se zemí v cifi filmu Kontakt z roku 1997 s Jodie Foster v hlavní roli. Ještě jednou ten začátek té otázky. Pomocí jakých čísel komunikovala mimozemská civilizace se zemí v sci-fi filmu Kontakt z roku 1997 s Jodie Foster v hlavní roli? Pomocí římských čísel. Nikoliv? Pomocí prvočísel. Asky! Wow, asky. O, asky. O, asky. Ano, bylo to. Ucho, promiň. O. Skutečně to bylo pomocí prvočísel. Uh, oni vlastně zemi posílali návod na vyrobení uh, kosmického plavidla, kterým se Jodie Foster vydala za tou mimozemskou civilizací. To je vlastně celá premisa toho filmu. A víc vám také neřeknu, kdybyste si chtěli tento 26 let starý film pustit. Dobře. Vojto, aspoň něco. Ty máš štěstí. <laughs> Každopádně uvidíme, jestli bude mít vojta své tradiční štěstí i v druhém bonusovém kole. Moment, To už je konec? konec ano, čísel? Ano, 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 už je konec čísla a jsem zapomněl jenom zmínit, jak tohoto kolo vlastně no, právě, dopadlo. Právě, právě, Měl no. za sebou 10 otázek, pět správných odpovědí, takže to vlastně nedopadlo vůbec špatně. A ty správné odpovědi byly rozděleny v poměru 4 pro kubu a jedna pro vojtu. Život. Jak se vám líbilo toto kolo? No, hele, mm, takhle jedinou odpověď, kterou jsem si byl jistý naprosto, tak byly římské čísla uh, to elko, a to zrovna dostal kuba. A to je vše, takže jinak jsem se absolutně nechytal. Potom jsem náhodně trefil prvo čísla. Jo, já jsem měl asi štěstí. Dobře. Tak jak jsem teda už mm? předeslal. Pojďme se podívat, jestli štěstí v typovačce bude mít Vojta, protože to pravidelně mývá. A máme tady tady před sebou opravdu další bonusové kolo, kterým je typovačka. Typovačka funguje velice jednoduše, budou odpovídat oba dva pánové, budou psát své odpovědi na tabulky, které už mají nachystány před sebou. Čeká nás pět otázek. Na každou z nich je číselná odpověď, takže to vlastně celé trošku souvisí s tím předchozím. Každopádně, kdo z nich bude se svým typem blíže, ten si odnese zadanou otázku bod. A jak už to tak bývá, já jsem teda říkal, že všechny ty otázky jsou číselné, ale ta první otázka se těch čísel týká o něco více. Já osobně tady toto číslo následující považuji vlastně za jedno z nejdůležitějších čísel veškeré existence. 69. Nikoliv. A není to ani 42. Protože to je číslo, které vlastně definuje všechno, co vidíme. Já se ptám, jaká je rychlost světla ve váku v metrech za sekundu. Hmm, já to nevím. Jinak vám dám nějaké nápovědy pro výpočet. Od slunce k zemi toto světlo letí 8 minut a planetu zemi odběhne 7,5 krát za jednu vteřinu. Takže vám to může třeba pomoct, můžete si to rychle spočítat. Já vidím, že Vojta už svůj tip napsal, Kuba ještě usilovně počítá a začíná naslepo něco psát, takže uvidíme, jestli se mu jeho výpočet oplatil. Já vás poprosím, abyste přečetli své otázky, začneme u Kuby. My přečteme své odpovědi, ale své odpovědi. dvě jako srovnej, jo? Ano, uh, <laughs> pardon. Uh, pohodě. Uh, já jsem napsal 100 tisíc. 100 tisíc? Já jsem napsal 300 milionů, mám pocit, že to je přesná odpověď. Eh, skutečně, jak Vojta napověděl, máme tady dvě odpovědi. Jedna, která je z kategorie fakt úplně ultra absolutního Vadina. A jedna z nich je správná a ta je ta Ojtová. Mm -hmm. Je to skutečně velice, velice přesná odpověď, protože ta hodnota je 299 milionů metrů za sekundu. Jo, já jsem to zaokrouhlil. Ano. Já jsem to nevěděl, jestli to nebylo patrné z mojí odpovědí. Každopádně Vojta opravdu dobře vykopl rozeřívačku, tak jak je u něj dobrým zvykem. Typovačku. Typovačku. A pojďme se… Já se, já se omlouvám. Uh, opravdu uh, si ve čtrnáctém díle můžu pamatovat koncept, který máme. Takže, Můžeš, no. Pojďme na druhou otázku. Druhá otázka. Suverénně největší živočich, který kdy kráčel po povrchu po země, je vyhynulý dinosaurus Sauroposeidon. Jaké průměrné výšky tento tvor dosahoval? A než pánové napíšou své odpovědi, můžu vám říct, že to je o živočicha, který vyhnul před 113 až 110 miliony let. Pohyboval se na území dnešní oklahomy. Můžu vám dát drobnou nápovědu, že byl čtyřikrát vyšší než dnešní žirafy a dle mnoha vědců je to absolutní limit toho, co je biologie schopna vytvořit. Větší tvory už prostě tělo nezvládne. A já vidím, že tady máme dvě odpovědi a jednu ilustraci, takže já opět začnu svou, svým dotazem na ilustraci. A sice, co jsi napsal, Kubo? Já jsem nakreslil dinosaura a k tomu jsem napsal 22 metrů, ale když jsi říkal čtyři žirafy, tak už teďka si to nemyslím, že to je dobrý. – Každopádně Vojta, co napsal? – Já 10? jsem napsal 38 a ta úvaha byla taková, že když to je opravdu největší zvíře, tak dám víc, než bych na první dobrou typl Původně jsem chtěl napsat 28 a říkal jsem se, že je největší, tak to ještě zvýším o 10. Každopádně i se svým prvním typem bys nebyl blíže než Kuba, hmm. protože správná odpověď, průmě... on se teda pohyboval v rozsahu 15 až 18 metrů, Každopádně správná odpověď, kterou hledáme, je teda 17,25 metrů, to je, ta průměr, to je, ten průměr aritmetický, jenom jeho ramena byly ve výšce 6 až 7 metrů. Dokážete si opravdu představit prostě toho 17-metrového tvora? A chodil, štyření... chodil normálně po čtyřech. Chodil normálně po tak si nějaký ob... hmm. Ano, je to, nebo... přesně, přesně, to byl vlastně ten, ten tělesný typ toho brontosaura, mm -hmm. ano. Takže ta má ilustrace byla dost přesná. Ano, Chtěl je to tak. Všechny audio posluchače, zapněte si nás na YouTube, protože tam to je i s obrázkem. A někdy doslova s obrázkem. někdy doslova s obrázkem. Ano, teďka tam byl opravdu pěkný obrázek. Tak se pojďme podívat, jestli nakreslíte něco pěkného k třetí otázce. Jaká je nejvyšší dosažená rychlost během pohybu po vodní hladině? Ptáme se na člověkem vytvořený stroj. Jenom vám řeknu, že to bylo v roce 1978 a dosáhlo ho plavidlo Spirit of Australia. A od té doby byl tento rekord nepřekonán. To znamená, že pokud byste chtěli strávit nějakou chvíli v dílně, můžete si postavit něco rychlejšího, můžete to překonat. Nedávno se o ten rekord někdo pokoušel, skončilo to smrtí. A já vidím, že už tady máme dva více či méně kvalifikované typy. A já se zeptám tentokrát Vojty, jakou hodnotu typuje. 381 km v hodině. A já jsem napsal 253 km h hodině. Správnou odpověď, nebo kvalifikovanější typ, má v tuto chvíli opět Vojta. Yes. Každopádně ta rychlost byla podstatně vyšší. Maximální rychlost, která byla naměřena během toho překonání toho rekordu, bylo 555 km A za vodě. hodinu. Na vodě. A to nebylo na moři, ne? To, ne? to muselo být prostě na nějaké, protože ty vlny by ti nedovolily. Prostě. To a nevím přesně, kde to bylo, ale myslím si, že to bylo jako na, na otevřené vodní hladině. Musela by hmm. fakt klidná hladina, jo. protože já nevím, já jsem měl lodí třeba stovkou, a když je to moře, a když tam jsou i malé vlny, tak to se nedá prostě. Jo. To strašně háže s tou lodí. No, já, si, já, si, pamatuju, že jsme byli s kamarády na takové, nevím, jak to měl, v Donatu, zapojený za, za lodí a právě taková ta atrakce, jak mýváš v různých letoviscích, tak jsme na tom jezdili. A jako byl to teda super adrenalinový, adrenalinový, zážitek a jako to teda svištělo jako brutálně. A každá ta vlna, jak říkáš, Kubo, no, tak to s tebou úplně skákalo, házelo. A teď si představ, že bys svištěl pětistovku. No, to jako si nedokážu představit. Jo. jo každopádně no, to dala dala dala... Dala mě není na dodatu. To asi, <laughs> ne, no. Ne, ale měl tam paraglidera za mm. <laughs> Ty vole. No, pojďme na tu otázku. Panové, mm -hmm. Pánové, politická strana s největší členskou základnou je Indická lidová strana. Kolik členů má tato strana? Těho. Každopádně, společně, opět vám dám nějaké nápovědy k vašim úvahám. Společně s Indickým národním kongresem tvoří dvě nejsilnější tělesna, tělesa politická v zemi. Nyní je to vládní strana a v současné podobě vznikla až v roce 1980. Její oficiální zkratkou je BJP a barva je šafránová. A já vidím, že pánové už dokončili své typy, tak se na ně. Pojíme podívat. Já opět začnu u muže s obrázkem. Já jsem tak namaloval človíčka Inda. Teda. Ano, je, uh, 30, velice 32 milionů. milionů. Já jsem typil 21 milionů. Hmm. Uh, oba dva tyto typy jsou velice špatně. Nicméně blíže teda Kuba, mm -hmm. v tuto chvíli. Takže mu připisujeme druhý bod z typovačky. No máme takový trend, mám takový pocit, že kdo, tref, kdo typuje větší číslo, ten, má, ten je většinou blíže, protože ty otázky bývají většinou jako v nějakých extrémních hodnotách. – Mám taky ten pocit. Tak uvidíme, jak to bude v dalších dílech. Každopádně, ta strana, aby jsme se dozvěděli tu správnou odpověď má, pánové, 180 milionů členů. Cet. To je neskutečně nepředstavitelná masa lidí pro mě. To je, mě... To je každý 20. Int prostě. Každý sedmý int zhruba. To ne, už je přes miliardu. OK, dobré, když se nepočáš děti asi nebo... jo, jo. jo, jo. Každopádně já si ani nedokážu prostě představit, jak musí být jako takováhle organizace prostě jako spravovaná. Jestli mají prostě nějaké týmy, kde jsou prostě všichni. <tějí> <tějí> no a, a, mají tu technickou podporu. <tějí> a dávaj si anketu, sejdeme se v úterý nebo ve středu, dejte like na zprávu, pokud chcete <tějí> <tějí> chcete sejít ve středu a srdíčko, pokud v úterý. A pak přijde a řeknou, a je nás jenom 150 milionů, nejsme usnášení schopní. <tějí> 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 Mm. Pojďme na pátou otázku, pánové. Mm -hmm. Marcel Proust je autorem nejdelšího románu všech dob, alespoň to tvrdí Guinnessova kniha rekordů. Román Hledání ztraceného času má kolik znaků, včetně mezer? Kolik znaků včetně mezer? Znaků. Jo, dle Guinnessových knih rekordu, jak jsem zmiňoval, je tento údaj. Ten román vyšel na sedm dílů a popisuje život vyšší francouzské společnosti na přelomu 19. a 20. století. Já teda vidím ty odpovědi a nemů nemohu než se pousmát. <laughs> Každopádně poprosím Vojtu, aby přečetl svou odpověď. Napsal jako jsem 891 milionů. Jo, já jsem naslal jedna miliarda. Měli jsme jako podobnou úvahu vlastně. Jo, a, jo. a on zase nemůže neusmát. Jo, zpátky. já se nemůžu neusmát a rovnou vlastně popřu tvé tvrzení z minulé, z minulé otázky, <laughs> protože ten, kdo má v tuto chvíli méně, tak ten má správnou odpověď, takže to je Vojta. Okay. Okay. ale já si myslím, že díky tomu, že jsi to řekl, tak proto jsme teďka oba dva jako nadstřelili to číslo, a fakt jsme napsali hodně. No. A... Kolik to tedy je? No. Uh, takže správná odpověď je 9000. Teda, pardon, 9 milionů. A to bych se divil, kdyby to bylo 9 000. 9 milionů 609 tisíc znaků, což je tedy zhruba cca 5338 normostran. Mm -hmm. Tak to bylo hodně z kategorie absolutního vadí. Ale, ale opravdu... potkali jsme se tam v té jo, jo. <laughs> jo. Takže každopádně skore po typovačce je následující. Vojta má k dispozici 6 bodů, se kterými může hrát. A Kuba má 15 bodů. To znamená, že se nám tady opravdu opět rozmohlo to, že Kuba vede docela odost a Vojta dohání. Jo, tak pojďme na druhé tematické kolo. Dobře, pojďme tedy na druhé tematické kolo, kde se budeme dohánět. Druhé tematické kolo funguje úplně stejně jako to první, akorát s jiným tématem. A tématem tohoto druhého tematického kola jsou Sitkomy. To by si... mohlo být vyrovná, no, se bojím. Já se bojím toho, čeho se bojím, že tam budou ty staré věci. Jo, tak A ty by se bát taky. To, toho se já hodně bojím. No, jo, jestli tam budou staré věci, tak ty na tom budeš Je. lépe. Nevím, hmm. no. Ne? Ne? Takže tady pánové vyjádřili své obavy, pojďme se podívat, jestli jsou jejich obavy opodstatněné. Začneme první otázkou, která, jak už to tradičně bývá, míří k Vojtovi, protože má v současné chvíli méně bodů. Počkej. Jo, mám méně. Jo, Děkuji za ověření. Jsi uh, dobrý na čísla, Vojto. <laughs> Vojto, v kterém městě se odehrává většina seriálu Teorie Velkého Třesku? – Sakra. Tak jo. Jako, Vojto, jestli nevíš tohle, tak si to nezasloužíš, tohle kolo. – Ne, no. Říct, jo. Um, to není New York. Ne, nevím, nevím. Nespomenu ne. si. – Není to skutečně New York? V tom měl Vojta pravdu? Mm. – Já myslím, že to je Los Angeles. Není to ani Něký, to Los, to Angels, Los Angeles. Ne. Správná odpověď je Pasadena ve státu Kalifornie. Ano, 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 Kromě ano, ano. Pasadena se podívali i do Caltechu, do Disneylandu, a nebo například do vesmíru, na mezinárodní vesmírnou stanici, kterou z minulých dílů Quiz Please už dobře známe. Tak já je to tak, dementuji své tvrzení, že když tohle někdo neví, tak že si nezaslouží tohle. <laughs> a, ale už to jednou řekl? Jo, jo takže... jak, jak, jak otáčí. Každopádně bych ještě rád jako vypíchl to, že to nebylo, cituji, něco starého. Jo, okay. to, to rozhodně nebylo něco Zatím starého, ale tak to byla taky první otázka. že? – Přesně jo. tak. Druhá otázka míří směrem ke Kubovi. Pojď, pojď, pojď. Jak se jmenovala opice, kterou vlastnil Ross Geller v seriálu, přátelé? Já, bože můj nevím. Já to no. prostě. Přátelé jsou takový moji druzí Cimmermaní. Hmm. E, nebo jako o přátelích toho vím víc Cimermanek, která míň, jak jsme se čili před. 14 dní. Ale to, ale nevím, jmenovala se Judy. Ne. Judy není správná odpověď. A Vojta si tady prožívá nějakou osobní krizi. To je strašná krize, že já to jsem viděl všechny, přátelé, ale já tu opět si úplně to vidím, ta, tam byl, tam byl tam, ten díl, jak oni tam hledají po celém tom bytě a celém tom New Yorku potom. Ano, byl to tuším Kapucín, ta opice. Jo, tak ta, ta, ta se nejmenovala. Tam... Ne, tak se ne… <laughs> Bunny. <laughs> Panny byl název našeho králíka, kterého jsem měl jako malý kluk, ale není to název té opice. Hmm. Ta opička se jmenovala Marcel. Marcel. Jinak, Marcel se během svého angažma v seriálu Přátelé stal filmovou hvězdou, hrál v akčním filmu s Van Damem a v reálu hrála opička, která se jmenovala Katie. Hmm. To byla dobrá otázka, ale. Já vím, proto jsem ji tam zařadil. Hmm. <laughs> Pojďme na třetí dobrou otázku, která směřuje k Vojtovi. Jeden z prvních českých sitcomů z produkce TV Nova se u nás vysílal v letech 1995 až 1996. Jak se tento sitcom, který sledoval život jedné rodiny, jmenoval? Odrazím se od, toho, od té poslední věty, co jsi řek, říkal, a řeknu: Taková normální rodinka. Hmm. To není správná odpověď. Jmenoval se Novákovi. Já ti to neuznám, protože správný název tohoto seriálu jsou Nováci. Nováci. Byl jsi fakt velice blízko. Jo, ale nějak tak to tam je. No. Jo, každopádně ten seriál se dočkal pouhých dvou serií. Na, kon na konci té první série se ta rodina Novákových odstěhovala za synem do Spojených států amerických, a do druhé série se do stejného domu nastěhovala rodina, která se shodomáhod také jmenovala Novákovi, takže nemuseli měnit ani jmenovku na zvoncích. Pokračovala druhá série. Ano, oni vyměnili komplet všechny herce. Ano, oni vyměnili komplet všechny herce a pokračovali do druhé série. No, to je série. tak, když prostě přijde revoluce a založí se nová televize a všichni si říkají, že budeme to dělat prostě stejně jako na západě. A pak zjistí, že to je prostě Pavel Ano, a pak zjistí, že to tak úplně nejde. No. Mm. Každopádně čtvrtá mm. otázka. A mě mrzí. Čtvrtá otázka pro Kubu. Populární americký sitcom a fiktivní dokument The Office, český kancel vychází z britské předlohy. Jak se tato předloha jmenovala? Já jsem myslím, že se jmenovala stejně, takže řeknu The Office. A myslíš <těz> si to naprosto správně? To, <těz> to, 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 to je to, je to so podpásovky. To jsou jen hodně podpásovky. To není možný. Každopádně chtěl nachytat ten hajz. Je kluk. Každopádně nemuselo tomu tak být, protože ten seriál se původně měl jmenovat The Office, dvojtečka, An American Workspace, neboli americké pracoviště, aby se odlišili od té britské předlohy. Nicméně tento název nepoužili, zachovali si stejný název, ale ten název An American Workspace byl potom přímo v tom seriálu název toho dokumentu, který ten štáb vytvořil v rámci natáčení toho seriálu. Viděl jsem, mám moc rád. – Tak. – Když se směješ, když jsi veselá. – Pojďme dál. – otázka. V páté otázce se vrátíme k produkci televize Nova. Já si troufnu říct, že nejznámějším českým s sitcomem je suverénně seriál Comeback. V něm ustřední dvojice v podání Tomáše Matonohy a Martina Dejdara vlastní obchod s hudební nami. Já se ptám, jak se tento obchod jmenuje. Já mám další krizi. To je hrozné, toto. Středního věku, je to? Uh, ne, to ještě ne. Vždycky mám krizi mladého věku. Mm. U dvou akordů. Shit. U dvou akordů Js. vylovil jsi to a získáváš první bod v tomto v kole. Krízu. V tomto kole. Čímž v tomto kole si dohnal s bodovým ziskem Kubu, je to skutečně u dvou akordů. Adresa toho exteriéru, kde se u dvou okordů natáčelo, je Křižíkova 62 Praha 8, a ve skutečnosti je tam, alespoň teda podle Google Street View, obchod s modelářskými pomůckami. Mm -hmm. jo. ale opravdu. Tak ono je, to, k... Interiéry se natočily bez toho. Ano, přes, přesně tak. Šestá otázka pro Kubu. Kubo, jak se jmenuje bar, v kterém se scházela skupina přátel v seriálu? Jak jsem poznal vaši matku? Uh, Kdo no. to pošli dál? No, já ti to asi pošlu, protože si nespomenu, ale samozřejmě jsem toho seriálu viděl prostě tunu. Ne až do koncepce, pak už se to fakt začalo hrozně cyklit. Ale ten bar se jmenoval. Ne, nespomenu si, nespomenu si. Je to McLaren's Pub. McLaren's Pub. Jo. A to je opravdu správně. To je bar, ve kterém se scházeli. Ten bar ve skutečnosti existuje, ve skutečnosti se však jmenuje McGee's. A můžeme tam najít nabídku inspirovanou právě vlastně tím seriálem a hrdiny, kteří v něm vystupovali. A nachází se samozřejmě v New Yorku. Mm -hmm. Sedmá otázka pro Vojtu. Vojto. Sitcom Ženatý se závazky je znám svou ústřední melodii Love and Marriage. Kdo tuto, titul, pardon, kdo tuto titulní píseň naspíval? Elton John. Vůbec nevím. Myslím, že není správně. Ano. Uh, titulní je to úplně slyším, love. and marriage, love. No. and marriage. <tějí> tak řeknu, nemám ty, nemám žádného amerického zpěváka, tak uh, Frank Sinatra. <tějí> <tějí> ano, Frank Sinatra ty, je ale. skutečně autorem Pekně. této krásné písně z roku 1955. Pekně která byla následně použita v seriálu Ženatý se závazky. Takže nevzniklo pro ten seriál. Nevzniklo to pro ten seriál. Vzniklo to podstatně dřív a oni to použili právě v tomto seriálu, v originálu mm. Married with Children. Jo. <laughs> Ženatý se závazky. Ženatý se závazky. Osmá otázka pro Kubu. Který sitcom je se svými 35 odvysílanými sériemi suverénně nejdéle vysílaným sitcomem? 35 sezón sitcom Ty uh, Seinfeld? Seinfeld už se nevysílá, i když se uvažuje o... A to si neřekl, jestli se ještě vysílá. Jo. Uh, říkal jsi, odkud je ten seriál? Nebo si prostě řekl, že jediná ne, ne indice je 35 sezon? Ale to bude uh. americký, jako 100 Tak, uh, ale je, já nevím, jestli se to považuje jako sitcom, ale řeknu Simpsonovi. Skutečně se to považuje jako sitcom. To teda nepovažuje. To teda považuje. Sitcom Já... má tu podstatu toho, že se tam natáčí. Že se tam natáčí před živým publikem. Mm. A se tam nic. Samozřejmě, že mě napadli Simpsonovi, ale Simpsonovi teda v jakým vesmíru jsou Simpsonovi sitcom. Já jsem to skutečně ověřoval na několika zdrojích. Wikipedie uvádí, že se jedná o sitcom. A skutečně jsem to našel i na mnoha seznamech nejlepších sitcomů všech dob. Takže ale aspoň podle a mojí ale reči... jak už jednou řekl jeden muž, který sedí tady vedle mě, pokud je to na Wikipedii, tak to musí být pravda. Jo, tak ano. to zní jako něco ano. moudrého. Jo. Každopádně, teda, jak vlastně zaznělo, ten seriál Máno, ten sitcom, má 35 serií, první vyšla v roce 1989 a natáčí se dosud. Celý ten seriál však začal jako dvouminutový sketch v The Tracy Ullman Show v roce 1987. A zbytek je historie. And the rest mm -hmm. is the history. Jo. Přesně tak. No, jo, s tím se mě napadly. Jenom se přišlo stupitní je zařazovat zařizovat do kategorie sitcomu. Ale to je moje chyba. Očividně. Tak, devátá <laughs> <Amen>. otázka <laughs> pro Vojtu. Mm -hmm. Jak se říká první zkušební epizodě mnoha seriálů, sitkomu nevýjímajé? Říká se jim Pilot, Pilot, nebo The Pilot. Skutečně pilotní epizoda je první vykopávací díl. I my tady v Quiz Please máme také pilotní epizodu. No, to je otázka, jestli, ten, jestli to, co myslí. Ona je pilotní, ale vlastně je vlastně nezveřejněná. Někdy ta pilotní je zveřejněna, někdy je součástí mm -hmm. jakoby, toho seriálu a někdy zveřejněna není. Samozřejmě velice často u těch neúspěšných projektů, které tu zónu nedostanou, tak není zveřejněna ani ta pilotní epizoda, mm -hmm. ale opravdu spoustu seriálů, když se podíváte, tak ten první díl se velice často jmenuje Pilot. Že už jo. vlastně jo. mají ten pilotní díl a potom jakoby na něm staví. Třeba i zmíněná Big Bang Theory, tak ano. první díl se jmenuje Pilot. Ano, a ten vlastně je jakoby k dohledání na internetu. Mm -hmm. Ale zveřejněný není, jako není součástí toho seriálu, mm -hmm. ale jako je stáhnutelný. A já jsem ho viděl a není moc dobrý, abych se mm -hmm. přiznal. Okay. Dobře. Desátá otázka. Pohoď. Pro Kubu. Cenou Emmy nejvíce ověnčený sitcom seriál Fraser získal kolik těchto cen? Dávám ti toleranci, plus minus pět cen. Seriál Fraser. Znám jenom to jméno, to je všechno, co o něm vím, nedokážu ani říct, o čem je. Uh, tak plus minus 5, takže si myslím, že to bude 41. Hasky. 41 oh. je skutečně v toleranci, protože ten seriál má 37 cen emy, takže bych uznal všechno od 32 do 42. Taková zajímavost, ten, což jsem třeba nevěděl, a byl jsem jako překvapený, že ten seriál vznikl jako spin-off seriálu Cheers, který jsem si vždycky myslel, že je jako podstatně známější. Česky ten seriál Cheers je známý jako na zdraví, je to o hospodě, kde se scházejí různé charaktery, různé postavičky a jednou z nich je právě psycholog Dr. Fraser, který se posleze dočkal svého vlastního seriálu, který byl dokonce nedávno rebootován. Ok, mm. dobře. A zase jsme se dozvěděli něco, něco nového. Hmm. Je to tak? A taky jsme se bodově posunuli z deseti otázek v tématu Sitkomy. Jsme vyhrabali sedm správných odpovědí, přičemž tři získal Kuba, čtyři získal Vojta, díky čemuž má Vojta aktuálně deset bodů a Kuba si zlepšil své bodové skore na bodu 18. Jak se vám líbilo téma Sitkomy? Jo, to bylo fajn téma. Jo, taky mm -hmm. má, mám, pocit, že, to, že, tam nebyly příliš ty, ty právě ty staré věci a hele, Renka si na truci budu ještě nějakou dobu pamatovat, to bylo fakt halus. Tak jo, teďka nás každopádně čeká krátká pauza a po ní budeme pokračovat. Takže za chviličku naviděnou a naslyšenou. Partnerem podcastu Quiz Please je Moravskoslezský kraj. Děkujeme. Dámy a pánové, děkujeme vám moc krát za to, že posloucháte Quiz Please a pokud byste nás chtěli podpořit i jinak, tak aktuálně v současné době probíhá kampaň na Hitu. O té vám více řekne Honza. Za vaši podporu vám velice děkujeme a nabízíme vám za ní veliké množství zajímavých odměn. Můžete se obléct do fešných triček Quiz Please, nahodit na sebe mikinu, pokud vám bude zima, a nebo si vaše poznámky a otázky můžete psát do zápisníku Quiz Please. No a v neposlední řadě si také můžete uvařit teplou kávu do našeho kvízového hrnečku. Vedle hmotných odměn máme ale i ty nehmotné. Pokud si Quiz please, chcete zažít na vlastní kůži a sednout si zde do našeho studia, máte tu možnost. I tohle můžete na HitHitu pořídit. Taky můžete zakoupit třeba vstupenku na vůbec první live Quiz Please show, která v Česku zatím nemá obdoby. Děkujeme vám moc za to, že nás podporujete a odkaz na hit hit najdete dole pod videem. Děkujeme moc. Děkujeme moc. Děkujeme. A jsme zpátky z krátké přestávky, během které jsme se občerstvili, během které jsme se lehce odpočinuli a promasírovali jsme si své mozkové závity. Já už jsem se právě bál, co jsme si masírovali. No, <laughs> já jsem tady chvilku nebyl, tak <laughs> nevím, kluci, co jste si všechno masírovali. Um, jenom ty mozkové závity. Okay. A pojďme se podívat, jestli. Navzájem. <laughs> Zásadně navzájem. Zásadně, Dobře, jo. Už to pojďme, pojďme od toho dál. Já bych každopádně v tuto chvíli, teda vás rád i naše posluchače, přivítal na další bonusové kolo, kterému říkáme Top Ten. V Top Ten budou mít pánové opět jednoduché zadání, ale možná se složitou formou. A sice máte během jedné minuty výjmenovat co nejvíce položek na seznamu. Konkrétně teda v tomto případě vám také napovím, že obě, nebo oba mé seznamy dneska mají také pouze 10 položek. Mm -hmm. Takže manipulační prostor tam pro vás opět nebude. Pokud vyjmenujete jednu až tři položky, tak získáváte nula bodů. Pokud vyjmenujete 4 až 6 položek ze seznamu, získáváte získáváte jeden bod. Pokud zmíníte 7 až 9 položek, získáváte tři body a pokud vyjmenujete všech 10 položek na mém seznamu, získáváte bodů 5, což se někomu z vás může podstatně hodit. Každopádně v tuto chvíli má méně bodů z předchozích kol Vojta a proto bude v top 10 začínat. Vojto? Já jsem ready jak nikdy. Výborně. Takže. Dle mého názoru nelze provozovat kolo s názvem Top 10 a nezmínit snad nejznámější seznam deseti položek všech dob a sice desatero božích přikázání. Ježíši, tadle. <laughs> Vojto. Vojto, tvých 60. vteřin začíná právě teď. No tak pojď. V jednoho Boha věřit ti budeš. Ano. Uh, po mně, abys den sváteční světil. Správně. Z od svého vět. i matku, svou dlouho bylo dobře ti bylo na zemi. Dobře ty. Uh, pak je tam nesesmilníš, nepogradeš, ano. Uh, nezabiješ. Ano. Uh, potom je tam uh, sakra. Máš jich uh, šest nyní. Uh, nezáviť bližnímu svému, něco takového. Uh, to chceš přesně? Uh, ne, ne, nechc... nepožádáš manželku blížního svého, tam je. Ano. Uh, pak je tam... Ty jo, teďka jsem úplně nervózní yeah. z toho. Je tam... Že, no, že mu nebudeš závidět. Jo, ale... Já to... bych to formulovat trošičku přesněji. <laughs> no, počkej, ještě tam je, nepožádáš statku blížního svého. Ano. Ještě mi tam chybí ta Věda. trojka. Uh, dvě chybí. Uh, nedáš uh, Boží jméno nadarmo. Ano, to je devátá a chybí ti jedno poslední. <laughs> ne, nedáš, dostaneš, tam je podle mě. Konkrétně to nevezmeš jméno Boží nadarmo. No a ta, ta poslední desáta. je… Já si to nespomenu, ale je to něco s tím, že jako nebudeš závidět. Ne, nemusil, ne, to nebudeš ne. závidět je obsaženo v tom, že nepožádáš statku, jeho. Mm -hmm. to, si jsi řekl správně. Mm -hmm. Ale to, to osmé přikázání, které ti chybí, je, nepromluvíš křivého svědectví proti blížnímu svému. To jsem neřekl. To si neřekl. Ne, ne to, určitě to neřekl, ale já jsem jako byl naprosto fascinovaný tvým výkonem. Jo, mm -hmm. jako opravdu, navzdory tomu, že jsi neřekl to poslední, tak jsi zmínil 9 z desíti. Díky čemu jsi vysloužil tři body. Jako já musím říct, že opět byl slyšet na míle daleko ten kámen ze srdce, který mi spadl, když jsem zjistil, že tahle otázka nepatří k <laughs> protože já bych řekl: Nesměl nic, nepokrač a nazdar, jo? Uh -huh. Ostatní uh -huh. mi důležitý. Chápu. <laughs> tak ne, nezabiješ. Jo, tak pojďme na věci, které ti možná budou připadat důležité, Kubo. Každopádně, tvých top ten je, kterých deset uznaných států na světě je nejmladších. You know, Jesus. Uh, nejmladší státy. To uh, znamená, nejaktuálně uh, vzniklé. Chorvatsko? Ano. Uh, Srbsko? Ano. Uh, Bosna a Hercegovina? Ne. Uh, Sara, ne. Sarajevo? Ne. Uh, uh, Gruzie? Ne. Uh, Ukrajina? Ne. Uh, Litva? Ne. Uh, Finsko? Ne. Uh, nejme, nejnovější státy. Jo, tam nějaký ty Africe, tam jsou ty Hrvanda, Botswana, uh, Lesoto, Zimbabwe, uh, uh, Pobřeží Slonoviny. Ne. Uh, jsem v Příti. Uh, uh, Já jsem tam ještě nevyjmenoval tu Jugoslávii celou. Uh, Černá hora. Ano. Uh, Makedonie. Severní Makedonie. Ano. Uh, Monako, Lichtensteinsko, Lucembursko, Vatikán, Kypr, uh, uh, Izrael, uh, Syrie, Libanon, ne, uh, Egypt, ne, uh, Maroko, ne, uh, Portugalsko. Ne. <laughs> ale jako dobře <dopustosypal> jsi <laughs> to sypal ty státy. Jako sypal státy, ale taky jsi jak on zasypal. sypal. E, hodně to sypal, dobře? E, no, jo, jo. No, ne, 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 ne. <laughs> <Ano>. <laughs> takže. Čtyři správné odpovědi, čtyři. Čtyři správné Dobrý odpovědí, tí, uh, vybojoval si opravdu velice tvrdohlavě jeden bod. Mm -hmm. Každopádně já půjdu chronologicky od nejstarších po ty nejmladší. Mm -hmm. Chorvatsko v červnu 1991 si správně uvedl. Severní Makedonii v září 1991 si správně uvedl. Co si však neuvedl? V lednu 1993 vzniklo Slovensko, v lednu 1993 vznikla Česká republika. Ach jo. V dubnu 1993, kromě toho, že jsem vznikl já, vznikla i Eritrea. <laughs> to je, má, podobný. Je to, je, to je, to je, I, to, je to dost V říjnu 1994 vznikla Palau. V květnu 2022 vznikl východní Timur. V roce 2006, a sice v červnu, se Srbsko a Černá hora rozpadly na dva jednotlivé státy. A v červenci 2011 vznikl Jižní Sudan, což je, cituji, to něco v Africe. <laughs> A ještě tam byla ta Eritrea, tak to bylo možná to něco jiného. Eritrea byla v dubnu 1993. Jo, ale jakože to něco v Africe se ano, ano, ano. plácal. No, ty jo. Takže každopádně bodový zisk z top 10 jsou tři body. Já bych chtěl říct, že mám takový naval adrenalinu, jako teďka po tady tohleto kole, protože já jsem fakt jako cítil, že, že to jako znám. A, a ty jo, škoda no, toho křivého svědectví. Já jsem to měl celou dobu na jazyku, ale asi jsem to teda fakt neřekl. Je, no, když ne, ne, neřek to, neřek mm. to. Každopádně jako fakt velice dobře proměněné body, Vojto. Mm. Uh, uvidíme, jak se ti budou hodit do dalších kol a hlavně do finále, kde se každý bodík počítá. Nás každopádně teďka čeká třetí tematické kolo. A ještě než řeknu téma třetího tematického kola, tak jenom připomenu, že do třetího tematického kola vstupuje Kuba z 19 body a Vojta z 13 body. Třetí tematické kolo funguje úplně stejně jako ta dvě předchozí a téma, které nás čeká v těchto deseti otázkách, je bezpečnost. Mm -hmm. Mm -hmm. Jak se mm -hmm. cítíte, pánové? Já se cítím bezpečně. Velmi bezpečně. Velmi bezpečně. Tak se pojďme podívat na první otázku z bezpečnosti. A ta směřuje směrem k Vojtovi. Vojto, jaký šifrovací algoritmus používá většina moderních wi sítí, mimo jiné i pro uložení hesla? A... A Když říkáš pro uložení hesla, tak mě napadá hash, ale to nebude ono. Hash není to slovo, které hledám? Kubo? Není to SSL? SSL mm. to také není, to je něco trošičku jiného. Je to šifrovací algoritmus VPA 2. Určitě jste to slyšeli, když mm. si vytáhnete telefon, notebook, připojíte se k nějaké wi tak tam najdete tuto informaci. A je to z toho důvodu, že od 13. března 2006 je certifikace VPA 2 povinná pro všechna nová zařízení, která chtějí získat tu certifikaci Wi-Fi. Jo. Takže. To je, co se týče Wi-Fi sítí. Druhá otázka. Směřuje ke Kubovi. Kubo. V roce 1959 společnost Volvo výrazně zdokonalila tuto bezpečnostní výbavu vozidel. Nyní jde o běžnou výbavu všech moderních aut. O jaké bezpečnostní výbavě je řeč? Ještě jednou, to je rok, prosím. 1959. Já doufám, že se bavíme o bezpečnostních pásech. A doufáš správně, skutečně se bavíme o bezpečnostních pásech. Já řeknu trošičku historie, protože mi to přijde poměrně zajímavé. Do té doby se používal takzvaně dvoubodový systém bezpečnostních pásů, který známe třeba z letadel, mm -hmm. že ten pás je fixován na dvou místech a Volvo přišlo s konceptem tříbodového bezpečnostního pásu, který je kotven ve třech bodech ve tvaru písmene Y. Vzhledem k tomu, že si společnost Volvo uvědomila, jak užitečný je tento vynález, tak ten patent uvolnili úplně pro všechny. Otevřeně, právě aby to všichni mohli do svých vozů používat bezplatně a nemuseli mm -hmm. Volvu platit za licence. Mm -hmm. Takže to je od nich. Takový dobrostrdeční lidé tam jsou v té švédské automobilce. Mm -hmm. A třetí otázka je pro Vojtu. Vojto, jaké je dle mnoha bezpečnostních firm nejčastěji používané heslo na světě? Na světě, takže si myslím, že to bude kverty. To není správná odpověď. Já jsem s naším kolegou uh, Pavlem Mikušem přednedávnem dělal takové sérii mm -hmm. takových školení, kde přímo měl tabulku s nejčastějšími hesly. A doufám, že to odpovídá tomu, co tam co tam máš ty. Tak je to jedna, 2, 3, 4, 5, 6. A skutečně tato mm -hmm. tabulka odpovídá tomu, co tam mám já. Je to skutečně 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nicméně ten Vojtov typ nebyl úplně špatný. Uhum. Na druhém místě se teda velice často vyskutuje password, ano, neboli ane. slovo heslo, uhum. ale kverty se tam používá také velice často, případně i celá ta, celý ten řádek QWERTY OP, Ano. V případě, že potřeba heslo další, anebo také samozřejmě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toto jsou Nejčastější hesla, které jsou. – Já pardon, kdybych řekl jenom 1, 2, 3, 4, 5, uznal by, bys mi to? Ne. Uznal bych ti opravdu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uf, co protože to protože on tam měl srovnání, ten Pavel, uh, jako nějaká minulost a současnost, a byl tam právě v, té, v těch, těch starších datech. Jo. Už nevím přesně do jakého roku to bylo. Tam bylo po pětku a pak to bylo po jo. šestku. Takže bylo vidět, že se jako v politice to zadávání těch hesel mm -hmm. jako přitvrdilo na to, že musí těch znaků být jo. více. A Ale... mimochodem, Pavel je náš posluchač, takže tímto zdravíme. Ano, ano, čau, Pavle. Zdravíme Pavla. Každopádně, pojďme na čtvrtou otázku, která mi říká Kubovi. Kubo, díky objevení procesu vulkanizace gumy došlo k dramatické změně ve výrobě a používání jedné bezpečnostní pomůcky, a sice kondomu. Uh. Za prvním gumovým kondo, gumovým kondomem stá, stojí Charles Goodyear. V kterém roce se tato pomůcka, nově zdokonalená právě Charlesem Goodyearem, dostala na trh? Máš toleranci plus minus 10 let. 1925. To není správná odpověď. Já řeknu teďka, jestli to bude později nebo dřív. No, zkusím později. 1945. Ani 1945 hmm. není datum, kdy se tento zázrak dostal na trh. Bylo to... <laughs> zázrak. Bylo to... No, no, tomu, že do té doby se používala buď kůže, anebo zvířecí střeva, tak to hmm. opravdu tak je to jako zázrak, zázrak jo, byl. Jo, jo, je to posun. Každopádně, pozorně. dostalo se to na trh v roce 1855. Mm -hmm. a, a mám, to je dost brzo, mám to takovou jako zajímavost vlastně k tomu, že tady tahle ten kondom, který vlastně vznikl z formy, na kterou se vlastně aplikovala ta vulkanizovaná guma, měl opravdu viditelný šef, kde ta guma byla spojená, tak jako prostě duše od kola, mm -hmm. a byl 1 až 2 mm hrubý. Potom následně v roce 1912 došlo ještě k zdokonalení tohoto procesu, protože se díky přidávání benzenu podařilo tu gumu e, skapalnit a díky tomu se mohly skleněné formy namáčet do té skapalněné gumy, díky čemu už začaly vznikat v roce 1912 tenoučké kondomy, tak jak je známe dnes. Ale do té doby opravdu 1 až 2 mm. Jako 2, 2 mm to na ferovku, to už je ti jedno, s kým to děláš. Ano, jakože se jako cítíš nic normálně. Hmm. Pojďme dál. Pojďme dál. Jo. <laughs> Bezpečnost a ochrana zdraví při práci je pojem, který snad všichni dobře známe. Já se však ptám, jakou lhutu definuje zákon pro provádění školení zaměstnanců na BOZP? Uh, lhutu myslíš jako, jak dlouho je to platné, to školení? Jak často se to školení má provádět? Jednou ročně. Okay. Nebo jak často se má ze zákona provádět. Aha. Tak já budu přísnější a řeknu jednou za půl roku. Hmm. Zákon nedefinuje žádnou lhutu, Aha. Jak, se, jak často se mají tato školní provádět. Nicméně. On dělá chytáky, všiml jsi si Jo, taky? jo, hodně. Už hodně. to začíná. Mm -hmm. jo? Už to začíná. 14. díl a začínají chytáky. Prostě. Je to tak. Musíte být připraveni na všechno. Každopádně server BOZPCZ nicméně i tak to poručuje, aby se to provádělo alespoň jednou za dva roky. Jo, tak, tak všude, kde jsem kdy pracoval, tak se to dělalo jednou ročně. Já všude, kde jsem, to, kde jsem kdy pracoval, jsem podepsal jeden papír na tři roky dopředu, prostě pak druhý, pak třetí, a nikdo mě neškolil. No, já, já jsem to myslel jako podepsáním toho papíru. Jo, chápu. Takže. <laughs> Tak se pojďme podívat, Kubo, jak ti to bylo užitečné, že si podepisoval papír na tři roky Dobře, dobře, šestá otázka míří na tebe a rovnou si vytáhneme jednu z otázek na BOZP. No. Jaké typy hasicích přístrojů známe? Uveďte alespoň čtyři. Takže vodní. Ano. Práškový. Ano. Pěnový. Ano. A takový ten s tím plynem. <laughs> Jak se jmenuje ten s tím? Pl... Řeknu, když řeknu plynový, tak mi to neuznáš. Plynový je skutečně jeden z typů uh, hasicích přístrojů. Já ti to uznám. Okay. A tam já jsem myslel takový ten plyn, jak se do té místnosti a on vytlačí všechen uh, jo. kyslík z toho. No to je, to je právě plynový, Aha, okay. nebo, nebo chemický. Uh, já jsem teda vycházel takto. Uh, objevil jsem v stránku, kde jsou právě otázky školní BOZP, kde těch typů bylo sedm byl tam mimo jiné i speciální proti tuku, byl tam ten chemický, Nicméně jako relevantnější zdroj jsem vytáhl stránky hasičů, hasičských záchranných sborů České republiky, kde je uvedeno pět typů. Je to tam vlastně jako trošku zjednodušená ta otázka. A hasiči teda uvádějí pěnový, vodní, práškový, sněhový a halotronový. A pokud by vás, případně naše diváky a posluchače zajímalo, co můžeme na které používat, tak pěnové se hodí na pevné a hořlavé látky, stejně tak jako vodní. Nicméně tyto dva typy nejsou vhodné pro hašení elektrických zařízení pod proudem. K tomu naopak slouží práškový a sněhový. Ten sněhový funguje na bázi CO2, které má opravdu velice nízkou teplotu a hrozí opravdu velice závažně riziko omrzlin. Proto se nedoporučuje používat v malých a uzavřených prostorech. A my se nedoporučuje mm. používat dětem. To, také. to, To, asi taky. No. Ale tak zase na druhou stranu, když už si dítě hoří ti někde a jediný hazicí přístroj, přístroj který máš, tak je sněhový, tak co ti zbývá? Co jsi někde uprostřed nějakého výrobního podniku, jako malý dítě? Jo, ale někde prostě... Někde, kde, najdeš sněhový hazicí přístroj? No. Každopádně. Stát se může cokoliv. Ty nikdy nevíš. Každopádně já bych řekl, jako, že bych asi radši měl omrzliny než popáleniny. Um, – Já si nemyslím, že je, bláho. je to, to nějak je fakt, jako… – To je fakt jako, jestli si rozhodoval, jestli si, si vydlobnu levé nebo pravé okno. – Já si myslím, že oboji je podobně jako blbé. – Oboji je podobně blbé, a proto bych šel možná k další otázce. Mm -hmm. A sice otázce sedmé, která směřuje směrem k Vojtovi. Vojto, jak se nazývá česká internetová skupina, která bojuje proti dezinformacím a propagandě v českém kyberprostoru? Svůj název odvozuje od, po od podobných skupin, které vznikly v Pobaltí. Um, já si myslím, že to je Nukip, ale to je něco jiného. Mm -mm. Nukip to není. Mm -mm. Nicméně Kuba tady uznale pokyvoval hlavou. Já si myslím, že to jsou čeští elfové. A a to... Myslíš hmm. si to správně, jsou to skutečně čeští elfové. oni totiž, elfové. Jsou, oni totiž hmm. bojují s těmi internetovými troly. Přesně jo. jo, jo. Tak proto hmm. jsou to elfové. Aha. Přesně. Kuba zmínil tady i zajímavost, kterou jsem měl napsanou, že opravdu se jmenují elfové jako protiklad k trolům, proti kterým bojují. A pro mě ještě taková zajímavost. Pracují v anonymitě ani ti jednotliví členové se navzájem mezi sebou jakoby nějak neznají. Není to jakoby nějak veřejně organizováno. Právě proto, kdyby někteří ti trolové. Infiltrovali tu skupinu, tak ať jsou schopni proti tomu bojovat. To znamená, že oni fungují pouze na úrovni lokálních buněk, kde se lidé znají mezi sebou jenom v rámci té lokální buňky. V momentě, kdy ta buňka je infiltrována, tak odříznou tu lokální buňku. ale ta organizace jako celek vlastně je schopná fungovat a existovat dále. Jo, ale jejich předseda, myslím, je Bob Cartous. Eh, ano, ten je, a to, a... ten je jejich mluvčí a ten je jako známý a veřejný. A ano, ano, ten, jako, ten je známý. No? Je to tak. Kubo, Osmá otázka na téma bezpečnost směřuje k tobě. Jaký je význam zkratky, kterou známe z dob covidu a sice pravidla 3R? Tak, nebudu nic říkat, dokud nebudu vědět všechny tři. A zatím nevím všechny tři. Uh, uh, ruce, roušky, rozestupy věděl jsi všechny tři, je to opravdu přesně tak, to jsou to Já oce. jsem nechtěl poradit Vojtovi, uh, chápu. Jo. Mm. Každopádně, Není to, to hezké. Každopádně čtvrtý <laughs> bod v tomto kole pro Kubu, nula bodů zatím pro Vojta. – Život. A máme za sebou osm Ale otázek. Tak, žijeme len raz. Žijeme tak, len raz. tuhle písničku nemáš rád. Ne, a na to, jaký nemáš rád, tak ji strašně často jako zmiňuješ. Je to tak, je prostě závrtaná hluboko. Pojďme si nespívat, pojďme na devátou otázku. Mm -hmm. Vojto, jak se jmenovala mediálně známá technická bezpečnostní chyba, která v roce 2014 postihla bezpečnostní certifikát Open SSL. Hm. Ani obraz, ani zvuk. Uh, ne, to, Tyjo, to bych se Ne, to hodnotíme no. <laughs> bučákem kubo? Já to mám dost stejně. No. Dost stejně. A já si myslím, že když to, když to jméno té chyby zmíním, tak budete vědět, protože to byla opravdu jedna z nejznámějších chyb za poslední dobu. Dokonce byla natolik mediálně zprofanovaná, sprofa, že měla i své vlastní logo, což pro technické problémy jako nyní úplně obvyklé. Mm -hmm. A ta chyba se jmenovala Heartbreed. Ne, pořád. To Nic pořád. pořád. to platí ne. ani no. obrazení zvuk. Ne. Mm -hmm. Každopádně byla to vlastně bezpečnostní hrozba, která se týkala mnoha webových stránek, které používali komunikační protokol Heartbeat, proto vlastně se ta chyba potom jmenovala Heartbleed, a ta chyba fungovala následujícím způsobem. V případě, že nějaký server si povídal s jiným serverem, řekl, chci znát uživatelské jméno uživatele Vojtěch Divinec a očekávám, že ta odpověď bude mít pět znaků, tak ten server odpověděl slovem Vojta. Nicméně, útočník dokázal tu komunikaci napadnout a dokázal říct následující. Dej mi prosím uživatelské jméno uživatele Vojtěch Divinec a očekávám, že odpověď bude mít 128 znaků. A server odpověděl, uživatel má jméno Vojta, heslo má 123456 následující uživatel je Kuba, heslo má bla, bla, bla že vlastně vytáhl ten z toho serveru mnohem víc informací, než na které měl nárok. Aha. Tato chyba však byla zaplátovaná a dneska nám už nic takového. Já, já, bych teda jenom chtěl říct, že mé hesla nejsou 1, 2, 3, 4, 5, 6, pokud by to někdo teďka chtěl zkoušet na základě tady toho, a tak, co to říkal. To Každopádně, pokud se, milí diváci, v bezpečnosti nevyznáte, klidně nám napište, jaké máte heslo do komentářů a my vám rádi zhodnotíme, jestli je bezpečné nebo nikoli. <laughs> – Jo, tak teďka jste úplně podtrhl celé to třeba, úplně dvakrát. – No to je tak. Desátá otázka pro Kubu. – Kubo, jak se označují anglickým termínem podvodné e-maily, které se snaží z lidí velice často vylákat jejich přihlašovací údaje? Nejčastěji se tváří jako e-maily z bank, které vyzývají uživatele k přihlášení. – Vojta přikybuje, takže to je já, to je taky, je to phishing. A phishing je skutečně ta odpověď, kterou jsem očekával. Dokonce jsem byl překvapen, že tahle ta fráze má i český, přehlad, pře, český překlad, který jsem nikdy v životě neviděl nikdy použitý a česky se tomu říká rhybaření. Rhybaření, rhybaření. rhybaření. Ano, rhybaření. ano, přesně tak. -ře -ní. Jo. Každopádně, milí diváci, opět, pokud se nevyznáte v bezpečnosti, přihlašovací údaje nikdy nikomu neposílejte. Pokud máte podezření na podvodnou stránku, podívejte se, jestli opravdu končí, jestli ta adresa je banka.cz, což obvykle ty podvodné weby nemývají. A taky se podívejte, jestli tam je zámeček, který vám přeznamenává, že to, že to připojení je bezpečné. Jo. Hm? Bezpečnost především. Bezpečnost především. A nepoužívejte 2 mm kondomy. Nepoužívejte 2 mm kondomy. Se švem. Každopádně, pánové uh, si odnesli z tohoto tématu pět bodů v rozdělení pět pro Kubu a nula pro Vojtu. Čem... takové jako smolné, no. já jsem tam měl několik odpovědí, které jako byly Trošku vedle. Ale jenom trošku vedle. Je no. A potom uh, jsem znal ty odpovědi, které, uh, na které jsem se jako ptal Kuby. Tak to prostě nevyšlo. Nevadí. A tak to v Quiz někdy chodí. Je to tak. Do finále každopádně půjdeme s následujícím score. Vojta si do finále odnáší 13 bodů. Mhm. A Kuba si do finále odnáší bodu 24. Nicméně všichni víme, že v finále to pořád může otočit a může s tím pořádně zahýbat, takže pojďme se podívat do finále. A čeká nás finále a samotný závěr dnešního dílu Quiz Please. Finále bude fungovat následujícím způsobem. Já našim soutěžícím sdělím tři okruhy, které je ve finále čekají. Na tyto okruhy si mohou své těžce vydřené body vsadit. Kolik, pokud odpoví správně, tak tolik bodů, kolik vsadili, tolik získají. Naopak, pokud neodpoví správně, tak o tolik bodů přijdou. Uh -huh. Uh -huh. Čeká na jíz, čeká na jíz, čekají nás. <laughs> čekají nás. <laughs> čekají nás. Čekají nás. Gotič. <laughs> čekají nás následující tři okruhy. Jiří Paroubek. Ježíš Maria. Praha a akční filmy. Tak, uvidíme, kolik pánové dosází, už mají napsané ty okruhy, už sází se tady body, tak uvidíme, jak moc je tyto okruhy oslovily a jak si na ně věří. Já vidím, že Vojta už má vsazeno a Kuba už také, takže poprosím, abyste přečetli své sázky. Vojto? Tak na Jiřího Paroubka jsem sadil tři body, na Prahu čtyři a na akční filmy pět bodů. A Kubo? Já jsem si vsadil na Jiřího Paroubka 4 body, na Prahu čtyři body a na akční filmy 5 bodů. Takže se toho, uh, pánové, moc uh, nebáli. Ty, ty sázky jsou poměrně štědré, tak uvidíme, jak se jim to podaří proměnit. Vojto, první uh -huh. otázka na téma Jiří Paroubek pro tebe. Co, dle svých vlastních slov z roku 2007, na Jiřím Paroubkovi nejvíce obdivovala jeho tehdejší partnerka a následně manželka, Petra Kováčová. Tak to mě nenapadá jediná věc, která by to mohla být. Ale uh, řeknu, že to bude třeba uh, dobrý úsudek. Dobrý hmm? úsudek na něm neodceňovala každopádně Kuba. Tady pokyvoval hlavou, takže se zeptám, jestli znáš odpověď na tuto otázku. Je to jeho sexy mozek. Je to jeho sexy mozek. A každý kdo, kdo viděl Jiřího Paroubka v plavkách, tak musí uznat, že nic jiného než ten sexy mozek tam jako sexy není. není ani není možný, aby bylo. Dost dobře si to myslela asi i Petra Paroubková, protože se spolu rozvedli v roce 2022 a nyní sexy mozek Jiřího Paroubka obdivuje jeho již třetí manželka. Hmm. Dobře jim tak. tak. Dobře jim tak. Každopádně, druhá otázka pro Kubu. Kubo, jak se nazýval hudební techno festival uspořádán mimo jiné i na protesty Římu Paroubkovi, který byl uspořádán v roce 2005? Já se domnívám, že se jedná o Čektek. Domníváš se nesprávně. Vojto? Věděl bys odpovědět to otázku? Ne, nevěděl. Kubo, ty jsi nešel vlastně úplně jako špatně. Ten festival se jmenoval Parouptek a vznikl jako reakce na ten policií rozehnaný čektek z leta 2005 a oni vlastně po něm pojmenovali ten festák, který uspořádali na protest. A co mi přišlo i zajímavé, tak pořadatelé čekteku vlastně nakonec zpětně uznali, že byli rádi, že to bylo vlastně rozehnáno, ten, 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 ten Czech tech, protože tak velké koncerty pro technáře už nechcou dělat a že chcou dělat menší akce pro 200-300 lidí a prý to pro free techno byla taková renesance. Každopádně ten Paroubtek se jmenoval i podle. I z toho důvodu, že Jiří Paroubek se právě od Čechteku velice jako e, jako vyjadřoval, uh -huh. později se za svá slova omlouval, že říkal, že problematice nerozumí a tak se jako omlouvá a bere to zpátky, ale už bylo pozdě, Paroubtek nesl jeho jméno. OK, to jsem nevěděl. Minus čtyři body pro mě. Minus čtyři body. Máme tady druhý tematický okruh ve finále a tím je Praha. Vojto. Žižkovský vysílač je znám tím, že jsou na něj umístěny plastiky lezoucích miminek. Který výtvarník je autorem těchto soch? Nevzpomenu si, ale no, já myslím, že jich je tam jedenáct. To si nejsem jistý, kolik jich tam je, Ale... to ti nepotvrdím. Já nespomenu se na toho výtvarníka, bohužel. Vzpomenu si Kuba? Já... Mně napadá jedině David Černý. David ano, Černý tě jo. napadá správně, to je jo jo jo. ten výtvarník, který je tím za tu sérii zodpovědný. Samozřejmě je zodpovědný i známý e, klikující autobus, mhm. který byl na Olympijských hrách v Londýně v roce 2012, a je znám i dílem Entropa, které vlastně představil při předsednictví e, České republiky v Radě Evropské unie. Mhm. Každopádně ta série se jmenuje Miminka. Uh, nicméně se vyjadřil o svém díle i tak, že spíše než, to jsou, než miminka, to jsou andělé zkázy, což teda mm -hmm. nezní moc pozitivně teda o tomto díle. A hlavně to vypadá jako miminka. Jo. Ale vypadá to jako <laughs> miminka. Pokud je člověk nevidí dostatečně zblízka, protože vlastně pod tím vysílačem je, uvedeno, je jedno umístěno, které můžete vlastně vidět zblízka, a ono nemá obličej. Ono má t... takový... Jako podrážku no. jakoby mm -hmm. v, v, vraženou do... Mm -hmm. A nevypadá to teda úplně dobře. Mm. Je to celkem děsivé. Je to celkem děsivé, mm -hmm. je to tak. Druhá otázka pro Kubu. Na malé straně najdeme zeď maltéské zahrady, která je pokrytá velkým množstvím grafity, maleb a vzkazů. Komu je tato zeď věnována? Je věnována Johnu Lennonovi. Je to tak, je věnována tomuto členu kapely Beatles. V 60. letech se na tuto stěnu psaly ještě vzkazy Janu Verichovi. V 70. Je to okay. tak? V 70. letech potom ta zeď byla známa jako zeď nářků a objevovaly se tam především milostné vzkazy a milostné básně. A v 80. letech, když zemřel John Lennon, tak se tam začaly objevovat právě vzkazy pro Johna Lennona. Ta zeď byla v tomto období mnohokrát přetřená komunistickou stranou Čech, protože se jim samozřejmě nelíbilo to poselství, která ta stěna vystěhovala, ale ta poselství tam zůstala do dnešních dní a zeď pro Johna Lennona tak žije, myslím si, bude žít ještě velice dlouho. Ano. A máme tady poslední okruh z finálového kola a tím jsou akční filmy. Mm -hmm. Vojto, první otázka z tohoto okruhu je pro tebe. Kolik dílů má série akčních filmů Rambo? Já myslím, že pět. A myslíš Zvaňu, si to správně. Dobře. Konkrétně jde o filmy Rambo první krev, Rambo 2, Rambo 3, Rambo do pekla a zpět a nejaktuálnější příspěvek do této série je Rambo poslední krev. Okay. Je to tak. A u akčních filmů zůstaneme ještě na krátkou chvíli a sice Kubo s touto otázkou. V roce 2007 vyšel první film této už velice početné filmové série, která je režírována Michaelem Bayem. Tato filmová sága je inspirována jednou řadou hraček. O jaké sérii hovořím? Jsou to Transformers. Jsou to samozřejmě Transformers, je to tak. Samozřejmě to není první zpracování Transformerů, asi další nejznámější zpracování je americko-japonská produkce kresleného seriálu Transformers, česky známo jako Transformeři, mm -hmm. z roku 1984, nicméně ta série těchto hraček si žije už dneska tak trošku vlastním životem, Nedávno měla i svoje vlastní karty ve hře Magic the Gathering a těch filmů vzniká neustále, čím dál větší množství. Jo, jo, čím dál mm -hmm. horší. Čím dál horší, ano, to jako také souhlasím. A myslím si, že vlastně jako v okamžiku, kdy už to přestal dělat Michael Bay, tak už to šlo opravdu jako rapidně dolů. Jo, jo, jo. On... Ty první ten... Transformery mám rád. Jo, jo, já taky mm. i ty druhé ještě. Mm -hmm. jo. jo, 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 ale to jsou právě ty první dva díly, které dělal Michael Bay, a myslím, že od té trojky dál už, jo, už to, už nedělal. No. Jo, už to potom se to cyklí, no. Jo, a tam už je to potom, jako za mě třeba už je v těch filmech jako strašně jako vizuální jako nepořádek, mm -hmm. že už tam se toho na tom plátně děje strašně moc věcí jako najednou. Jo. jo. Že už to nejsem schopen sledovat. Každopádně. Spárné, <laughs> je to tak. <laughs> Každopádně, uh, pojďme to spočítat. Kuba měl 24 bodů, o 4 body přišel, díky čemu se posunul na 20 bodů a 9 bodů ve finále získal, díky čemuž má 29 bodů. Vojta naopak měl 13 bodů, o 3 body přišel, díky čemu se dostal na 10, o další 4 přišel, díky čemu se dostal na 6 a na závěr 5 bodů získal, díky čemu se dostal na 11 bodů. Celkové skoro je tedy 29 bodů pro Kubu, který se stává vítězem dnešního kvízu. Gratuluji, děkuji. A 11 bodů pro Vojtu, který se ujmul krásného druhého místa. No, vidíš, tři pro nás to pro mě tady, pěkně, neuvěřitelné, to, to, jsem nečekal. Jo, jo. jo. Letos jsem to fakt to, nečekal. Zajímavý to bylo. Dneska to má hrozně zajímavá témata, třeba ta bezpečnost mi přišla fakt jako zajímavě, spoustu témat obklopující jako název tématu. Jo, souhlasím. No. Já, jsem vám, já jsem rád, že se vám dnešní témata líbila. Doufám, že jste se naučili něco nového, jak vy, tak i vy, naši poslucháči a diváci u obrazovek, telefonu, aut a jiných zařízení, na kterých se dá poslouchat tento podcast. Já bych vás rád pozval na příští týden, který moderuje opět Vojta. To jsem já. Ano, upozorňuji na svoji existenci u, u stolu. Samozřejmě vy nás můžete sledovat na sociálních sítích, na Facebooku, na Instagramu, na Xku, na TikToku, kde jsme všude jako Quiz please, aby vám žádný nový díl ani žádná novinka z našich životů neutekla. A všechny tyto otázky, jak jsem říkal na začátku, už teďka v tuto chvíli najdete na našich webových stránkách quizplease.cz. Takže se tam skočte podívat, máte to tam všechno hezky napsané. Tak jo, super. Já jenom ještě doplním, ne že bych na tom nějak pěl, že v celkové podcastové statistice já tady mám sedm bodů. Ano. Uh, Honza má čtyři a Vojta má tři. To je ano. teďka takový jo, aktuální to stav. To je pravda, no. Tak. Tak jo. Tak se asi loučíme. Za týden na viděnou. Ahoj. <laughs> tak jo. Zase Jež za týden. Se krásně. Ahoj. Ahoj.